Hezký víkend, sledujete Mobilmány, pravidelný týden mobilně, tentokrát s pořadovým číslem 33. Zdraví vás Honza Láska, taky Filip Kůžel. Dobrý den. No a i dneska pro vás máme spoustu novinek, které se udály v mobilním světě. Na ukázku taky pro vás budeme mít hodně zajímavé stroje nebo přístroje. Ono to vypadá trošku jako bomba, Filipe, jak se to ale odborně jmenuje? Jmenuje se to GSM Repeatery a vlastně dostane to signál i do těch míst, kde předtím signál nebyl. Tak se podíváme, jak to všechno funguje. Mimo to pro vás máme novou kauzu, jestli se to dá tak nazvat, je to spíš spojení nových velkých značek. Je to Nokia a Yahoo, na to se taky podíváme. No a co dál, Filipe? Ještě nějaké drobnosti? Něco o operátorech. Takže to je dnešní týden mobilně. Zmiňovali jsme tady spojení dvou velkých značek, Nokia a Yahoo. To je asi tak nejdůležitější zpráva toho uplynulého týdne, přičemž některé servery psali o spojení dvou stroskotanců. Filipe, co si o tom myslíš a o co tam vlastně jde? Ty jsi psal ten článek. Proč se spojili? Řekněme, že já se vyjádřím prvně k těm stroskotancům. Nokia už není tak silná, jak bývala, ale za stroskotance bych je neoznačil. Yahoo není zdaleka tak silné, jako bývalo, kdysi to byl boj Google versus Yahoo, dneska Google naprosto dominuje, Yahoo je silné, řekněme, ještě v Americe, ale i tam má už jenom nějakých 15-20%, takže už i tam je to minorita. Nicméně, tyhle dvě velké firmy podepsaly spolupráci, bude to tak, že Nokia bude dodávat mapy a navigační služby serveru Yahoo, který v téhle oblasti právě zaostával za Googlem, za Microsoftem. No a Yahoo na oplátku bude pro Nokia zajišťovat komunikační a e-mailové služby Nokia OVI. Chat a messaging, mail prostě. Mm-hmm. Takže ty firmy si takhle vzájemně pomohou a tou společnou spolupráci by se měly dostat dál než samostatně. Možná bychom mohli do toho zabrousit trošičku do hloubky. Analytici uvádějí, že pro obě společnosti tahle spolupráce bude prospěšná, to je jasné, jinak by to ani nepodepisovali. Co si myslím, že je ta hlavní věc, proč Nokia spolupracuje právě s Yahoo, tak to je jeho silné zázemí na území Spojených států, protože právě v Americe Nokia zase hodně ztrácí půdu pod nohama. V podstatě její smartfony, ačkoliv Symbian je nejrozšířenější, co se týká celosvětového pokrytí, tak tam v Americe dominuje BlackBerry úplně jednoznačně následované Androidem, Applem. Takže myslím si, že Nokia se snaží hlavně prorazit trošičku v Americe. A naopak Yahoo se zase dostane s Nokia do světa. Přesně tak. Navíc Yahoo přiznalo, že když tak nějak rozvíjelo ty svoje služby, které každý takovýhle velký portál má, jako zpravodajství, mapy, vyhledávání, všechno možné, takže právě ty mapy trošičku podcenilo, že vlastně Google naprosto dominuje v této oblasti. Jsem se díval, promiň, že tě přerušuju, na titulní stranu Yahoo. Mapy tam najdete, ale jsou až úplně dole a takovýhle malý nápis, takže opravdu nic moc. Takže tohle je zase možná věc, která prospěje Yahoo. No a taky se ví, že Nokia docela hodně prostředků už utratila za vývoj svého portálu OVI, co se týká těch dalších sekcí, jako je ten mail, jako je messaging, instant messaging, to znamená chat, ale v podstatě já neznám nikoho, kdo by tuhle službu nějak ve velkém používal, takže možná, že když se to o to Nokia začne starat teď Yahoo, tak to bude aspoň levnější pro toho finského výrobce. Zbývá dodat, že výsledky téhle spolupráce přijdou v příštím roce, nějaké malé drobnosti, jako třeba vyhledávání v mobilu nebo tak něco, už by mělo přijít letos. Pojďme se teď krátce podívat k operátorům. Začneme u O2, které bylo v minulosti velice kritizované, ale poslední dobou nám dělá radost. Posledně jsme je tady chválili a dneska je pochválíme zase. O2 se nechalo slyšet, že odškodní zákazníky poškozené islandskou sopkou. Nebudu si troufat na to, jak se ta sopka vyslovuje. No počkej, poškozené jako, že třeba ohořelé popelem nebo... Ne, tyhle ne. Budou odškodňovat ty, kteří byli nuceni zůstat někde v zahraničí na letišti a odtud samozřejmě komunikovali, telefonovali. Takže když máte tenhle problém, stačí vzít letenku a zajít a vyúčtování služeb od O2 a zajít do prodejny O2, tam se prostě těmihle dokumenty prokázat a oni vám vrátí až 600 korun. To znamená, že vlastně za roaming ušetříte něco. Dobře, tak máme tady další zprávu, která pochází od O2. Tentokrát to byla informace, kterou přinesl deník E15 a ten uvedl článek se zajímavým nadpisem, že O2 chce prodat asistenční linku
1188, to je taková ta linka, která měla svého času tu reklamu s těma dvěma týpkama a každý měl 11, jeden měl 11, jeden 88 na sobě. Já tě zase zkusím přerušit. Já myslím, že tam v titulku dokonce měli, že chtějí prodat lukrativní službu. Proč by někdo prodával něco, co je lukrativní, co vydělává? Byly tam údaje o tom, že údajně linka vydělala za minulý rok 91 milionů korun při obratu 247 milionů, přičemž obsluhuje v podstatě 80% všech asistenčních telefonických služeb na území České republiky. Takže abych to dokončil, ten úvod, ta linka je v podstatě náhrada jakýchsi prehistorických informací, které byly kdysi na nějaké lince, už ani nevím kolik. Takže dneska, ať už hledáte cokoliv, telefonní číslo, adresu, nebo třeba otevírací dobu nějaké instituce, polohu nejbližší, nám tady vystřelila z propisky, ona je tady od T-Mobile, takže o tom tady dneska nic nemáme, tak aspoň takhle nám promluvil do novinek. Když jste prostě cokoliv hledáte, tak voláte na 1188. No a právě deník E15 přišel s tím, že telefonika údajně hledá kupce na tuto linku, že prý se chce jí zbavit, a to z toho důvodu, že možná má obavu z nástupu a z masového rozšíření mobilního internetu. To znamená, má asi pocit, že by lidi si častěji tyhle věci hledali přímo v prohlížeči na mobilu. No a že by asi zůstalo to velké call centrum v Pardubicích a v Kolíně, kde by musela mít spoustu zaměstnanců. Jiný důvod to nevidím, ale co je důležité, potom se mi dokonce ozval sám tiskový mluvčí O2 Martin Žabka, který napsal a upřesnil tu informaci, že přímo o prodej tam nejde, že telefonika hledá pouze strategického partnera k provozování této infolinky, takže zřejmě tam půjde asi o nějaké sdílení nákladů, ale zatím není ještě nic potvrzeno, takže myslím si, že o úplný prodej nepůjde. Tak teď už to nechápu vůbec, protože pro mě se mi nezdálo, že chtějí prodat něco, co vydělává, a teď vlastně chtějí prodat něco, co do budoucna vydělávat nebude, takže to dvojnásobně nedává smysl. Uvidíme. Další zpráva od O2. Na začátek června, přesněji na první polovinu června, se chystá cenová akce na O2 Internet, to je ADSL-ko klasické přes telefonní linku. Budou nabízet tu nejrychlejší linku, která má 16 megabitů za 400 korun měsíčně, což je docela sympatická cena. Problém zjistili hnedka naši čtenáři v diskuzi, je to samozřejmě lákadlo na nové zákazníky, takže ti stávající si stěžují, že oni musí platit 750 korun, ti noví zaplatí 400, ale prostě tak to funguje, to je lákadlo taková na nové zákazníky. Když už jsme byli u toho internetu, tak i náš nejmenší operátor UFON přišel s jakýmsi novým předplaceným balíčkem. UFON, víte, že provozuje svůj mobilní 3G internet, přičemž v tomto případě ta 3G technologie je na bázi CDMA, to znamená, není to UMTS. No a UFON připravil nový balíček, ve kterém dostanete v podstatě za cenu kreditu už zdarma i modem. Doposud se prodával pouze balíček za 1890 korun s 300 korunovým kreditem, přičemž těch 1890 jste dali za modem. Nyní je to tedy nový balíček za 2900, máte tam kredit v této hodnotě, modem už je v podstatě zdarma a už je potom na vás, jestli se rozhodnete dál i ten balíček dobíjet. Dá se to dobíjet buď to kartou, převodem z účtu nebo na infolince UFONa, no a můžete si tam vybrat dvě tarifikace toho účtování, vlastně toho připojení k internetu, je tam denní sazba 29 korun a hodinová sazba 9,90. Tak a já už ve studiu vítám kolegu z Mobilit, Ivoše Koceru. Ahoj Ivoši. Dobrý den, ahoj. Ivoš si v redakci hrál s takovými zvláštními hračkami. Ukážu. Takže já se musím zeptat Ivoši, co to je? Tak nám se do redakce podařilo získat úplně unikátní zařízení, které jste možná ještě nikdy neviděli, ale určitě by se vám mohlo hodit. Konkrétně jde o zesilovače GSM signálu, takzvané GSM repeatery. Jo, takže to nejsou atomové bomby, jak jsem si první myslel. Žádné bomby to nejsou, je to prostě jsou to praktické přístroje. Výborně, takže co to umí? Tak například tady tenhle malý drobek i ten velký, tak oba dva umí zesilovat GSM signál, jak plyne z jejich názvu samozřejmě. Ale jde o to, že každý to umí tak nějak jinak. Tady tenhle malý, tak ten umí zesílit pouze pásmo 900 MHz a tenhle umí zesilovat 900 i 1800. A jde jenom o telefonování nebo třeba i data? Jde jenom o telefonování. Jo. Jak to funguje? Tady to má nějaký kabel, tady to má nějakou elektroniku. Funguje to tak, že v těchto krabičkách je prostě elektronika, která umí zesílit nějaký signál. Nějaký musí být. To znamená, že kompletně třeba tohle řešení je určené pro využití v chatě nebo někde v bytě.
Takže se to udělá tak, že tady ten kabel s anténou tak. Se strčí. To se musí vytáhnout někde ven, třeba na střechu, na nejvyšší ideálně bod. Co nejdál od hromosvodu. A tady tahle malá anténka umí vyzařovat vlastně do prostoru, kde se nacházíte s tím telefonem. Takže tohle bude uvnitř, zapojí se to do zásuvky a tam, kde uvnitř ty signál nebyl, tak najednou bude. Měl by být. Tamhle to je teda pro nějaké zalednější prostory, tohle třeba kancelář. Tohle pro větší provozovny, typicky třeba pro restaurace, prostě kde se potřebuje dovolat najednou. Více uživatelů najednou. Tak tady tohle platí tak pro 3 lidi maximálně, ještě bych dodal. Tak ještě zhruba kolik takové hračky stojí? Hračky stojí, tahle malá stojí necelé 4 tisíce, ale ještě bych tomu doporučoval kupovat směrovou anténu, ale to už by bylo na další vykládání. A tady tahle stojí 30 tisíc, jen tak pro zajímavost. Takže řešení pro někoho na chatu, když nemá signál, chatu, tak si ho může pořídit. Ať počítá se 4 tisíci i se směrovou anténou. 4 tisíce. Tak jo, děkuju za povídání. Naschle. Tak poté, co jsme tady měli spoustu pěkných hraček, teď pojďme k odlehčení. Mobilní bulvár tady máme dokonce dneska. V médiích je poslední dobou velice často slyšet o firmě Foxconn. Možná vás to překvapí, ale tahle firma je největší výrobce mobilních telefonů na světě. Zřejmě jste o nich neslyšeli proto, protože oni vyrábějí pro Nokia, Hewlett Packard, Apple. To takzvaný OEM výrobce, který vlastně není podepsán na tom výrobku, ale já si myslím, že čtenáři to znát budou, protože Foxconn máme i v České republice. Vlastně. V České republice na 3 místech dokonce. No a co se tam stalo teda? V médiích je o Foxconnu slyšet proto, že mu ubývají zaměstnanci. Ubývají mu poněkud nešťastným způsobem, oni se sebevraždí. Doufám, že je to sloveso. No, páchají sebevraždy, řekněme. Páchají sebevraždy. A teď je otázkou, proč tak činí? Samozřejmě se to tam vyšetřovalo, jenom doplním, že za poslední půl rok to bylo asi 10 zaměstnanců, což rozhodně není málo, když těch zaměstnanců mají hodně. Musíme teda říct, že to nejsou zaměstnanci těch českých poboček, je to někde na Tajvanu, myslím. Je to na Tajvanu a v Číně. Vedení firmy se s tímhle problémem a následným ohlasem v médiích pochopitelně chtělo nějak vypořádat a udělalo to svérázným způsobem. Údajně nechali zaměstnancům podepsat smlouvu, ve které ten zaměstnanec stvrdí to, že pokud se dostane do fyzického či psychického tlaku, tak tuto situaci nebude řešit dobrovolným odchodem ze života, ale vyhledá odbornou pomoc, která je k dispozici v té firmě. Tak to je zajímavá doložka ve smlouvě. Pak tam jsou ještě velice zajímavá doložka. Pak tam jsou ještě další dvě opatření. Oni výškovou budovu toho Foxconnu v jedné z těch poboček obehnali sítí, protože právě odtud ty zaměstnanci skákali. A dalším krokem bylo to, že vpustili média, aby si prohlídli prostory firmy, které jsou jinak jako pečlivě střežené. Takže tohle mělo pomoct. Bohužel se tohle vůbec nepovedlo, protože hned následující den po tom, co tam byla média a... Dokonce tam byl i šéf, vlastně šéf jako té firmy. Vlastně motivaci pro to, nebo když demotivaci pro sebevraždy a motivaci pro to, aby zaměstnanci řešili tu situaci jinak, tak tam byl sám šéf a měl jakýsi proslov. A hnedka další den se udála další sebevražda, takže je to docela problém. Otázkou je, co může v podstatě v takovéhle firmě vést k tomu, jako jestli ti zaměstnanci mají nad sebou až takový stres nebo takový bič s vidinou toho, že když něco pokazí, že prostě budou znemožnění, že nevím, nechází. Znalci prostředí tvrdí, že tahle firma je prostě exkluzivní zaměstnavatel, že dobře platí, ale na druhou stranu prostě musí pracovat dlouho pod velkým tlakem. Dokonce se uvádí, že třeba ty zaměstnanci, kteří pracují vedle sebe, spolu nesmí ani mluvit a podobně. Zajímavé ještě na té sebevraždě, která se udála té poslední, je to, že ten zaměstnanec si nevybral tu budovu, kterou oni ochránili tou sítí, ale obešel to a skočil z jiné budovy, nějaké ubytovny. No, tak buďme rádi, že se to zatím děje, teda doufejme, že tam i zůstane pouze na Tajvanu a v Číně, že tuzemští pracovníci Foxconnu nebudou řešit takovéhle problémy. No a tím trošičku možná morbidně dneska končíme 33. týden mobilně, ale protože jsme vlastně v posledním květnovém víkendu, tak připomínáme, že už hned v tom následujícím týdnu se dozvíte vítěze naší blogovací soutěže. I tento měsíc stále soutěžím o Nokia X6. Pro dnešek úplně všechno, žádné chmurné myšlenky a hezký zbytek víkendu. Naviděnou.